plánujeme objednat celkem 323 letadel domácí výroby, z toho 73 letounů Suchoj Superjet, 210 letounů MS-21 v nové kompletaci již s ruskými motory. Nahradili jsme tím dovážené komponenty a také půjde o 40 letounů v TU 214. Nyní létáme do 111 destinací, což je o 18 více než v roce 2021. Opatření státní podpory nám mimo jiné umožnila zachovat a udržet cenovou nabídku pro naše občany. Všichni předpovídali, že v roce 2022 dojde ke zvýšení nákladů na osobní dopravu, a to se nestalo. Dobrý den, Sergeji Vladimíroviči. Aeroflot je naším největším dopravcem a všichni zde znají charakteristiky skupiny Aeroflot. Problémů je spousta. Neustále se jimi zabýváme. Nebudu je teď vyjmenovávat, víte o nich dobře, lépe než kdokoliv jiný. Stát se snaží podporovat všechny dopravce, včetně Aeroflotu. Aeroflot je v první řadě naším šampionem v dopravě. Vláda vyčlenila tuším 50 miliard rublů. Na osobní přepravu, na pokrytí provozních nákladů. První tranše se už vyplatila, myslím, že to je 10 miliard. Za duben až květen již bylo přijato 10,3 miliardy. Jaká je celková situace? Celkově si myslím, že situace je velmi pozitivní a stabilní, zejména v rámci roku 2022. Aktivně létáme díky státním podpůrným opatřením, především samozřejmě díky vaší podpoře Vladimíre Vladimiroviči a ruské vládě. Kromě dotací na osobní dopravu, což je 50 miliard, jsme obdrželi také 15 miliard dotací na refundace aeroflotu, 12,5 miliard jsme už dostali. Bylo také rozhodnuto o navýšení základního kapitálu skupiny Aeroflot přímo společnosti Aeroflot, na pokrytí našich dluhů za akreditivy i o tom jsme jednali na našich schůzkách. Podle mého názoru jsou všechna tato opatření pro Aeroflot dostatečná, účinná a komplexní. Od vlády jsme obdrželi veškerou potřebnou podporu. To nám zase umožňuje zvýšit objem dopravy v letošním roce. Přestože byla řada letišť na jihu uzavřená, přesměrovali jsme poptávku do oblíbených alternativních destinací. Nyní létáme do 111 destinací, což je o 18 více než v roce 2021. Na některých trasách jsme velmi výrazně zvýšili objem letů. Například na trase Moskva-Petrohrad jsme zvýšili počet letů ze 31 denně na 45. V Soči jsme zvýšili počet denních linek z 15 na 25. V minvodách ze 2 na 8. V řadě dalších destinací došlo k výraznému nárůstu. Toto jsou nejnázornější příklady. Opatření státní podpory nám mimo jiné umožnila zachovat a udržet cenovou nabídku pro naše občany. Všichni předpovídali, že v roce 2022 dojde ke zvýšení nákladů na osobní dopravu a to se nestalo. V Aeroflotu vidíme pokles o 10% vzhledem k roku 2021 a o 21% k roku 2019, což je samozřejmě momentálně situace příznivá pro naše občany, kteří služeb tím spíše využívají. Registrujeme skutečně zvýšení zájmu. Naší nejefektivnější společností je nízkonákladová letecká společnost Paběda. Její průměrný koeficient vytížení je stejně jako v předchozích letech 95%. Ale také bych řekl, že Aeroflot má v letních měsících velmi vysokou vytíženost. Nyní se pohybuje mezi 91 až 95%, což je pro Aeroflot velmi vysoký koeficient vytížení. A jak hodnotíte střednědobý výhled? Nyní se zaměříme především na přípravu provozu domácích letadel. Naše strategie se nyní aktualizuje, ale je již plně synchronizována s komplexním programem rozvoje dopravního průmyslu do roku 2030. Plánujeme objednat celkem 323 letadel domácí výroby, z toho 73 letounů Suchoj Superjet, 210 letounů MS-21 v nové kompletaci, již s ruskými motory nahradili jsme tím dovážené komponenty a také půjde o 40 letounů Tupolev TU-214. Jedná se o velmi významné objemy, které od nás samozřejmě budou vyžadovat další opatření. Pro tento program bude zapotřebí navýšit počet pilotů. Musíme přijmout dalších 3500 pilotů a také bude zapotřebí 8 plnohodnotných letových simulátorů, což je důležitý impuls pro rozvoj společnosti Atonin ve střední době, ale řekl bych, že i v dlouhodobém horizontu. Je to i impuls také pro letecký průmysl. Samozřejmě, taková zakázka už tu dlouho nebyla. To je jisté, podobné zakázky nebyly, pokud si vzpomínám. Jedná se však o společné úsilí letecké společnosti i průmyslu, protože kromě výroby letadla je třeba také letadlo řádně uvést do provozu. Opět se jedná o velmi intenzivní společnou práci, kterou jsme provedli například na letounu Suchoj Superjet. Vitalij Genaděvič Saveljev mi kdysi nabídl, abych vedl leteckou společnost Rasia a právě zlepšil efektivitu provozu Suchoje Superjet. Potřebujeme sladit údržbu, náhradní díly, abychom tohle všechno zvládli. To je samozřejmě klíčová otázka. Letadlo je třeba nejen vyrobit, ale také je efektivně provozovat a kvalitně s ním létat. Dobře,